Řeknu vám, už dávno jsem se na hřbitově tak nepobavil. Šel jsem tam vlastně jen kvůli Albíně. No znáte to, aby zas neměla řeči, že se tam nikdo z našich neukáže. Jo, sestřenice Albína. To je teda vůbec kapitola. Víte, takový uřvaný, oteklý dítě v bílejch punčoškách. Říká vám to něco? Tak to byla Albína asi tak před 30 lety. A dneska? Ale počkejte, tak se mi zdá, že nějak odbočuju. Tak vám tam chvilku stojím na tom hřbitově, zapálím si cigaretu a v tom se ke mně přištrachá takovej vošuntělej, roztřesený děda. Moje úcta. Nechtěl bych, prosím, vyrušovat. Už předtím jsem si ho všiml, jako by něco hledal. Říkal jsem si, to bude nějaký pošuk. Ale vidím, kouříte, tak jsem si dovolil. Nemáte laskavě zápalku? Moment, povídám a zalovím po kapsách. Zapomněl jsem. Víte, většinou nezapomenu, ale zapomněl jsem. Koukám na něj, vypadal nejmíň na 70 a ruce mu pořád někde šmejdily, buď to se drbal za uchem, nebo si kroutil knoflík u kabátu. Ten svrchník tedy musel mít už nejmíň 50 roků. To víte, ta hlava, nejsem už mladík. No. Podal jsem mu zapalováč ten co mi darovala slečna Mája. Děkuju zdvořile. Hned ho vrátím. A co pytal pryč? Jenže to víte, zapalovač, s tím se to musí umět a hřbitov to je rovina, ze všech stran to fouká, no ne, za chvíli bych měl po kamínku, tak jsem šel za ním a povídám, ukažte, dědo. On se vám lek, jak jsem mu houk za uchem, až se mu ty staromodní brejličky roztancovaly na nose a tak jsem řekl, no nic, já vám ty svíčky jdu zapálit. A možná, že jsem se i drobátko usmál. To byste byl hodnej. Ale jak jsem se sehnul a natáhl jsem kabát, aby mi nefoukalo do ruky, ten děda vám najednou... No, takovej dlouhej, těžkej vzdech to byl, až teda... Řeknu vám, jsem byl rád, že stojím k němu zády. A hned na to povídá... Jste zlatý člověk. Zlatý člověk. Nemám zrovna v lásce takový výlevy citu. A taky jsem si trochu myslel, kdo ví, co bude dědek ještě chtít. Ne, tak honem jsem to dodělal a že bych šel... Počkejte, tuhle, já jsem to zase... Kdybyste se neurazil... Podal mi, věřte si nebo ne, 20 Amerik. Lucky Strike, nebo jak se to čte. Kdyby tak všichni byli jako vy. Tu máte ještě... Mrknul na mě. Pro zábavu. A přidal mi takovou propisovací tušku, co když se obrátí, tak se na ní ukážou nahý ženský. No znáte to, ne? Totiž já vím, že je to kýč, ale nápad to je, to se musí uznat. Tak jsem řekl, děkuju, pane, to jsem si snad ani nezasloužil. Jak pak ne, jste hodnej. Já bych vám mohl vykládat. A jako by mě přestal brát na vědomí, zase tak utrápeně vzdychnul, jenže mě vám to najednou nějak nešlo dohromady. No řekněte sami, fráček, že by mu za něj nedali 5 a on z té nejodrbanější kapsy vytáhne Lucky Strike. Vzdychá jako na mučidlech a přitom rozdává takový, že jo, legrační věcičky. No je tohleto logický? Já vím, co si teď myslíte, že to dědek třeba někde ukradl, taky mě to napadlo a asi jsem to dal nějak moc znát, protože ten starej na mě kejvnul, vzal mě za loket a povídá... Chtěl byste vědět, jak jsem k tomu přišel? No ani ne. Tak já vám to povím, když byste to rád věděl. Máte čas? Což to jsem měl, ovšem jen do 5. Pak jsem měl schůzku se slečnou Májou, to je vám ženská, taková, no, úplně jiná, jemná, inteligentní a přitom to mládí. 35 let. Co? Nebo 15. 15? Vidíte, jak se trochu rozčilím, nemůžu si vzpomenout. A jo, dědeček si povídá na jiný téma. A představte si, po tom všem, jak bych to nejlíp... Počkejte, kolik to bylo let? Víte co, já to trošku zkrátím. Vykládal mi to 5. přes 9, zakoktával se, mával na sucho rukama a pak zase opakoval, co už řekl. Zkrátka, pochopil jsem z toho, že seděl dlouhý léta v kanceláři, možná v účtárně, podle všeho někde na ústředí,
A když se ukázal na starý kolena nepotřebnej, šoupli ho na pobočku. No to se stává. Ale no, tam, představte si, nechtěli ani slyšet. Abych pravdu řekl, moc jsem se nedivil. Domluvili se proti mně a sepsali protest. Jen si to představte. Děda pořád Jen opakoval, si to jen si to představte, jen si to představte. Tak jsem si teda představil, že s tím asi začala nějaká ženská. No ne? Rebelii vždycky začnou ženský. Asi ten typ, řekněme, jako je s odpuštěním Albína. Jak mi k tomu přijdem, povídám, aby nám sem dali nějakého neschopného dětka. Po tolika letech, no, jen si to představte. Slyšíte, už zase. A když mě tak pořád nutil, představil jsem si tam, ani nevím proč, taky pana Poštolku, to je soused, hrávám s ním kulečník, taková myš, vždycky si připisuje šťouchy. Já, chápejte, jako hlavní účetní jsem nemohl nic dělat. Postavili mě před hotovou věc. Jo, kdyby to přišlo od vás, jako z dola, no to by bylo něco jiného. A tak nějak asi, ale možná, prosím, že taky úplně jinak, došlo k tomu, že podali ten protest. Mysleli, že se mi to nedonese, ale lidi, zlatý pane, lidi... Moment. Když už jsem s tím jednou začal, představil jsem si v té účtárně ještě slečnu Máju. Jednak, aby tam byl někdo, že ano, s intelektem. A pak, no, protože si vůbec Máju rád představuju, jak si zapálí cigaretu a vyfoukne kouř a jak se spolu řítí herným béžovým bourákem nebo jak se koupe při měsíčku. Řeknu vám, že jo, jsou chvíle, kdy ten život není marný. Ale lidi, zlatý pane, lidi jsou mizerové. No to se ví, že mi to donesli na schvál. Nic je tak nepotěší, jako když vidí trpět starýho člověka. Právě starýho člověka, toho si všimla jediná slečna Mája. A jak to, že ještě vůbec pracuje, když už je starý jako Metuzalém? Vidíte? Taky mi to bylo nápadný. Možná, že se ten jejich pan Poštolka podrbal na hlavě a povídá... No jo, co třeba? Povídá... Jak si nemá doložený léta, protože prej si nic nepamatuje. Což na sklerózu ten dědek vypadal, ale třeba to taky bylo jinak. Prej byl mezi námi kolik let zavřenej a to se mu nepočítá. Ba ne, to se mi nezdálo, spíš tohleto. Byl skoro celý život blázinci a teď si chce před penzí něco nadělat. Bůh ví, možná, že není tak starý, jak vypadá. A nebo vůbec neví, jak je starý, ale ať tak nebo tak, jedno je jistý. Ten děda se jaksi, jak bych to řekl, jaksi se nehodil do žádného z chlívečků pro normální smrtelníky. A to je vždycky malér. To říkával můj táta. Ty musíš koukat, aby ti tvůj chlíveček byl vždycky akorát. Ať už se roztahuje nebo zcvrkává. A táta byl mazanej. Protože náš chlíveček se taky někdy obrací vzhůru nohama a nesmíme vypadnout, rozumíš? Moudrá řeč. Ale račte prominout. Vidím, že zabíhám moc do filozofie. A někdo na to třeba nemá buňky, že ano. Tedy zkrátka a dobře sepsali protest, že dětka nechtějí a patrně ho poslali na to ústředí, či co to bylo. Jenže tam, kde pak, tam na to vůbec nebrali tento... Zřetel. Jo. No teď. Pomyslel jsem si, jak by to asi bravurně zlikvidoval můj šéf. Jsem upřímně potěšen zájmem, který jste projevili o personální otázky. A keci. Proto věřím, že pochopíte správnost tohoto opatření. A tak dále s pozdravem až mitec. Stařeček jednoduše nastoupil na pobočce, kde zrovna, dejme tomu, potřebovali novou sílu. Můžete si představit, jak mě tam rádi viděli. To jo, ten pan Poštolka se asi tvářil, jako by prošťouh biliár až na podlahu. Tak, děvčata, to je náš nový kolegáček. Albína, jaký znám, se k němu otočila zadnicí. No tak vás teda vítáme, co nám zbývá. Jedině slečna Mája se trošku přemohla Těší mě. Mája, tady se vám bude líbit. a usmála se na dědu tím úsměvem, víte, s dělíčkama. Ale nemyslete si, že jenom v kanceláři všichni, jak jsem jen vytáhl paty z účtárny, přestali dělat a koukali, jako bych byl to... Prašivej. A nebo se zběhli a něco si šuškali. Hele, jak zakopne pod schody. To známe.
Halo? Podíval jsem se, kdo mě volá. A bác ho. Já vím, starý fóry. Nejvíce mě natrápil ten, jak se jmenuje? Pepík? Ne. Tonda? Ne, Eman. Eman vydá, tak se jmenuje můj holič. Taky chlap, samá sranda. A znáte ty 3 nový frky? Ne? No přece frk. Kolínského, prosím, nebo Pitrelon? Jenže tohle, co mi ten starý vyprávěl, to se nestalo v Holírně. Tam nemají účtárnu, tam si účtujou, znáte to, rovnou do kapsičky. A tak mě napadlo, že ten Eman mohl být třeba číšník. A že se to všechno stalo možná někde v kavárně nebo v restauraci, jako je Express nebo u 2 koní, protože tam účtárna je. A musí jim to všecko klapat, aspoň v těch lejstrech, když už ne na talíři. A já si vám tak strašně snažil, vy mi rozumíte, tak jsem se snažil, aby mi to klapalo. Jenomže asi se mu to chudákovi vždycky nepovedlo. Jakoby na všem, co jsem dělal, schválně hledali chybu. 50 chřupavých rohlíčků, vážený kolego, rohlíčků. Jo, znám tu slepičí radost pana Poštolky. A vy jste je zapsal do žvejkaček. Co vám udělali? No, to by bylo sousto pro Albínu. Do žvejkače. A tady by se projevil charakter slečny Máji. Dejte mi to sem. Já to spočítám znova. Skvělá, co? Jenže to víte, jestli ten starý opravdu všechno poplet a museli to za něj dělat znovu, no tak to dá rozum. Najednou tu byli přes časy. A to každý vedoucí nerad vidí. Já vím, táta, když ještě dělával mistra. Počkej, na mě nechoď. Asi by řekl tomu panu Poštolkovi na místě jejich starýho. To ti podepsat nemůžu. A kdy to teda máme dělat, když nám sem tady takovou nulu? Kdy? No řekni. Ale kam pak na tátu? Hele, soudruhu, musí se na to dívat lidsky, že jo? Je to starý člověk. A takový ty řečičky, no táta byl chytrej. Musíte si nějak poradit. Jak, prosím tě? No jak? Jo, to je tvá věc. Já se nedám buzerovat kvůli vašim přesčasům. A šmitec. No a tak to bylo čím dál horší. Všechno mi dělali na schvál. Věděli třeba, že mi vadí rámus při práci, víte, tak začali zpívat. Bejva, malo, bejva, malo, bejva, malo, Živě jsem viděl Albínu, jak to diriguje. Franta, kluk, učedník, mi vždycky mazal kliku hořčicí, abych si myslel, že je to... Já vím, co asi. Jednou mi zase přivázali židli ke stolu. A potěuchlost pana Poštolky. Já, rozumíte, chtěl jsem vstát. A naše Albína z toho dostala škytavku. Ale nejhorší, víte, nejhorší ze všeho bylo... Co? Bylo to... Co? Ticho. Jak, prosím? Ticho. To ticho. Že na mě nikdo nemluvil. A tak, no. Když se smáli nebo se zlobili, no tak to jsem byl ještě docela rád, ale jak vypuklo to ticho, začal jsem se potit a propotil jsem košili. Aha, prosím vás. A jenom jsem se těšil, až budu muset ven na poštu. Co? Proč na poštu? No zkrátka ven, do ulic, protože tam si člověk připadá víc, jak bych to řekl, vidí tam plno věcí, popelnice s harampádím, podepřený fasády a starý slepý psy a už se necítí, tak rozumíte? Řekl jsem, že rozumím, co by člověk neudělal za 20 Amerik. A jednou, jak jsem se vracel z pošty, stalo se mi, počkejte, kam jsem to dal? Doloval v kapsách, tak, hr, až jsem měl strach, že se mu ten hacafráček rozpadne. Tady to mám. Víte, vážení, co to bylo? Starý večerník. Znal jsem ho nazpaměť, totiž zadní stránku. Vyšel den potom, co hrála Sparta v Trnavě a byl tam teda prvotřídní rozbor. Řeknu vám, brousili to nemilosrdně pořadatele rozhodčího a to je taky správně. A teď si přečtěte tohle. To? Umělecká porota složená z předních odborníků. Celý to mám číst?
udělila dnes ráno cenu Večerní Prahy básníku Josefu Kůrkovi za sbírku Procházky Kampou, no a... Kůrka. Josef Kůrka. V tom jsem si všiml, že na náhrobku, co před ním stojíme, je taky nápis Rodina Kůrkova. Nějaká Anna Kůrková a Jaroslav Kůrka. Já vám to tento jen mě nechte vydechnout. Tak, přišel jsem tam do kanceláře, víte, z pošty. Počkejte, říkal jsem vám, že jsem to chodil na poštu. Tak moment, jestli dovolíte, zas bych to trochu uspořádal. Jak mi to vykládal, nemělo to hlavu ani patu. A polovičku jsem si musel domyslet, ale nakonec jsem z toho vyrozuměl, že to snad, prosím bez záruky, bylo, řekněme, takhle. Ženský, mám for. Lidi, to bude sranda. To holič Eman, totiž číšník, vlít jednou do kanceláře. Já mám takový for, že, hele, držte mě, že z něj všichni dostaneme mladý, jo? Co blbneš, Emane? Albína, to snad ani nemusím říkat, udělala svůj typický imbecilní kukuč. Prosím tě, co se děje? I pan Poštolka se asi tvářil dost připitomněle. Tak co je, Emane? Ovšem ani Mája nic nechápala, jenže to je ten rozdíl, chovala se jako dáma. Já se z toho poseru. Pardon, dědeček přitom pochopitelně nebyl. Nebyl, šel jsem teprve, jak říkám... S dovolením stručně. Eman se chechtal a když se dochechtal, tak povídá... Četli jste tohle? Ne? Inteligentní. A předhodil jim ten spartanský večerník. Procházky Kampou. Kůrka Josef. Co? No co, má stejný jméno jako ten váš dědek. No dobře, a co s tím? Pan Poštolka se trochu polekal, to víte, hlavní účetní, to patří k profesi. Jo tak, už vím, to ale bude jiný Kůrka. Duchaplně se projevila Albína. Můj bože, tak chytrý jsem taky, jenomže my, hele, pojďte sem, my budeme dělat, jo, jakože to myslíme, že to je on. No a co vám mám povídat, taky dělali. Jenom si, vážení, představte tu scénu, když se tam chudák starej vrátil. Šel jsem a nic jsem netušil. To jsem mu i říkal, ne? K věci, dědo. A jak jsem vstoupil do kanceláře, tak to začalo. Gratulujeme, výborně. Ticho! O, velký synu národa. Vůbec jsem nevěděl, co se to vlastně děje. No bodejť. O, slavný poeto. Pan Poštolka se producíroval. Nač před námi to dále skrývá. Nasadili mi na krk věnec. No ne. Svůj věhlas sahá do nebe. Ale jak říkám, nechápal jsem nic. Jasně, to byl účel hry. Chtěl jsem se zeptat, ale kde pás? A Eman zatím otvíral flašku. Tedy pozor, první flašku. Jenže já pořád nerozuměl proč. Neříkejte v jeden filu to. Jo, teď už to nezapřete, když je to v novinách, podívejte. A než děda přeslabikoval tu zprávu z večerníku, už třímal sklenku strakyjí. Lek jsem se, chtěl jsem říct, že to nejsem já. Pochopitelně nešlo to. Nelžu vám, chtěl jsem jim to říct. Mistře, přijměte mou nejhlubší gratulaci. Proč ne? I Mája má smysl pro žert. Pořád jsem si říkal, teď to musím říct. Mezi náma, mistře, kolik to hodilo. A přízemní duše pana Poštolky. Jenže víte, Emane, dolej mistrovi. Mně taky, jo? Já jsem chtěla něco... nepustili mě vůbec ke slovu. Já to věřím, když tam byla Albína. Tak necháte mě konečně mluvit. No tak ticho, já chci něco říct. Tvoj hrůza. Pořád si se mnou někdo připíjel Tak do roka laureátem. a všichni křičeli A oslavene to a taky pili. Emane, nalej, co Až nakonec Já vím, jako bych to viděl. ať žije básník Kůrka. Josef Kůrka. A tak to skončilo. Neřekl jsem jim nic. Šel jsem tenkrát domů, ani nevím jak. A co teprv Albína? Ta byla asi zlinkovaná. Mája se ovšem jen lehce přepudrovala a vyšla si na vzduch. Za to pan Poštolka, jak ho znám, říkal psovi slečno a ten večer nepřišel na kulečník. Spal jsem tak, jak jsem byl. Představte si. Když jsem se ráno probudil, měl jsem ještě na krku ten věnec. Počkejte, kolik let jsem
nepil víno. 35:15, co na tom záleží dál? Celou noc se mi něco zdálo, jak diriguju vojenskou kapelu a pak zase, že jsem pes, co dostal zlatou medaili. Ale no tak... Asi jsem spal moc divoce, poněvadž jsem přitom zlámal brejle. Koukám, děda má ty předpotopní sklíčka za jedním uchem na provázku. A najednou vám mě napadlo mě... No, co pak? Koupit si nový brejle. Neříkejte. A že kdybych měl jiný brejle, ty moderní, ty se širokým rávkem, znáte je? Jo. Takže bych možná vypadal, víte, opravdu jako básník. A nemusel bych jim už říkat, rozumíte mi, že ten Kůrka, ten básník, nejsem já. Slyšíte to, vážení, já se picnu. Bylo to jako na nádraží, když zapíská ten s červenou čepicí. Není čas myslet, buď člověk udělá hub a jede, a nebo zůstane tam, kde byl. Tak dědeček udělal hub a jelo se. Měl jsem pár korun na knížce, co jsem si střádal, až budu v penzi. Tak vám to ten blázen všecko utratil za voloviny, předplatil si nějaký časopisy, koupil si novej kabát. Takovej ten 3/4, co se teď nosí. Jo, a baret a lulku a samozřejmě ty básnický brejle. Tadyhle do klopy jsem si dal karafiát. Slyšíte to, karafiát? No řeknu vám, musel jsem se držet, abych se na svatým poli nedal do smíchu. A co teprv Eman, pane? Jistě to s ním pěkně trhlo, když uviděl tu maškaru. Tě Bůh účtárno. Co je to s dětkem? Neženil se náhodou? A jak asi zírali kolegové, když starý pán vplul do úřadu, co by národní velikán, a svlíkal si ten novej kabát jako manekínka. Ale dobře to dopadlo. Nikdo se nesmál. Nedivili se. Asi se chudáci nezmohli ani na slovo. A tak jsem měl za sebou první starost. Víte, aby se to neprozradilo. Jo, tenkrát jsem netušil, že jich bude čím dál tím víc. No bodejť. A že budou těžší a těžší. No to dá rozum, ne? Vždyť ta sranda teprve začínala. Podívejte, nikdo to nesmí schodit, jasný. Když chce být básník, bránit mu nebudem. Naopak, ještě mu pomůžeme. Ze začátku mi nosili všelijaké knížky. Tady bych prosil mistře autogram, ano? A dávali se mnou fotografovat. Aby se tím dětičky mohly jednou chlubit, mistře. Musel jsem jim psát do památníčku. Třeba tuhle mistře za ty jehnědy, že jsou jako živí. A radili se mnou. Představte si. Mistře, co vy na to jako básník? Potom nebo posléze? Ale nač vám to budu dlouze líčit, ten vlak se zkrátka se starouškem rozjel a mazal si to k neumětelům. Měl jsem s tím spoustu práce. Pořád jsem musel dávat pozor, abych se nepodřekl, ale byli vám ke mně laskaví a přestali se zlobit a najednou jsem se tam cítil tak, rozumíte mi? Pořád se ptal, jestli mu rozumím, jako bych byl padlej na hlavu, nebo co? A tak jsem si umínil, že musím udělat všecko, víte, úplně všecko, aby to tak zůstalo. Ani řeknu vám, bylo to moc těžký. Jo, to bych prosil. Ten starý se totiž usadil do chlívečku, na které, abych tak řekl, neměl dekret. Byl mu velký. A nadměrný chlíveček, vážení, jo, to je taky patálie, jak říkával táta. Nemůžeš chovat bejka v holubníku a brundibára v maštali. No to je jasný, ne? Tak jsem jim nosil denně květiny, nebo jsem vyzdobil kancelář tou slámou, víte? A když Franta narozeniny, už jsem vám říkal, kdo je to Franta Jaburek? Ten z Hořčicí? Ten. Jo, vydá. Tak to byl asi učedník z kuchyně. Počkat, teď si vzpomínám. Chodil jsem do školy s jedním Jabůrkem, už ani nevím, který to byl. No přece já, ten podobaný od Neštovic. Aha, ten od Neštovic, jo, pěkný sičák. Tak ten, když měl narozeniny, tak jsem mu koupil knihu. Jo, jakou? Básně. Fráni Šrámka. Ten měl asi radost, co? Dovedu si představit to, halo. Lidi, pojďte se podívat. Franta Jabůrek. Ale mně se něco stane. Počkej, Franta dostal k svátku básničky. A všecko se to zběhlo do kuchyně. Ukaž, Franto, to si rád, viď? Co s tím bude člověče dělat? To jsou vidí. Tobě se to hodí jako praseti kočár. Hele, chyťte ho za nohy a hobla, hobla. Jo, vážení, život je tvrdý. Kde pak básničky? Fráňa Šrámek, že ano, básník mládí. Jistě si vzpomínáte. Vlastně, no jo, vzpomínám. Taky jsem jednou v těch letech dostal k svátku veršíčky. Tak si můžu myslet, co asi s nima ten Jabůrek udělal. Ale no, počkej,
Hele, tu máš. Fráňa Šrámek. A to si mi koupil. Jo, Alenka má velká láska. Taková šikovná blondýnka. Tebe to baví? Co? Básničky. Šikovná, jenže toho chtěla trošku moc. A už si někdy nějakou napsal? Ne. Proč? Jen tak. To na Lídu jeden kluk už jich napsal kolik. Tak ať. Povídám, totiž ten Franta. Jo, to si uhodla já a básník. Teda ne, že by mi vadilo mít ty jeho prachy, ale pořád myslet jen na hvězdičky a zkrátka rozumíte. Pane Zlatý, to byste nevěřil, co takovej básník musí všechno znát. Víte třeba, co je to ten anapest? Jak? V životě jsem to nepotřeboval. Za to co já jsem musel přečíst knížek, vysedával jsem do nocí, snažil jsem se všechno udržet v hlavě, jenže to víte, no, pletlo se mi to. To věřím asi víc, než si chudák myslel. Svůj životopis a co jsem kdy napsal, ale přiznám se vám, když jsem to čet, nerozuměl jsem ani řádek. Počkejte, třeba svítivá tma se žene stojící. No, to přece nedává smysl. A vždy to povídám, že jim to vůbec tisknou podvodníkům. A víte, z čeho jsem vyšel? Z čeho? Z toho, z onanimismu. Prosím vás. No, a to jsem si všechno musel pamatovat. Narodil jsem se na přelomu věků v jihočeské samotě a jak to šlo pak dál, každou maličkost, protože jinak... Jinak by to prasklo, no ne? Řeknu vám, jak znám holiče Emana, můžete si být jistý, že ten Lotr líčil na dětka jednu pas za druhou, jak na starou opelichanou myš. Buďte tak laskav, mistře, tady pár veršíčků pro závodní časopis. V 10 bych si přišel, jo. A slečna Mája musela zasahovat. To nejde, Emane. Mistr Kurka nemá inspiraci, víš? A tak všelijak podobně. Vůbec bych řekl, že slečna Mája s tou její vzácnou povahou by se snad nad starouškem brzo slitovala. A možná, že jednou, to se ví, když tam nebyla Albína, z ničeho nic řekla. Honzíku. Pan Poštolka je totiž Jan. Nepřipadá ti někdy, Co? že už to přestává být vtip? Elegance, s jakou to podala, zmátla trochu i pana Poštolku. A tento se rozumí, není zrovna citlivka. No jo, ale co s tím? Myslím si, že Mája si zapálila, vyfoukla kouř a odduševněle se do něj zahleděla. Chceš mu říct, pane Kurka, my si z vás děláme srandu a klepného Pepka, to už nejde. No, musím přiznat, v tom teda měl pan Poštolka pravdu, poněvadž ten vlak, jak říkal dědeček, už si to pěkně mastil a nedal se jenom tak zastavit. A tak jsem dál chodil spát ve 2 v noci. Četl jsem snad všechno, co vyšlo a scháněl jsem jim lístky do divadla. I na koncertě jsem kolikrát tento... Zpíval. Kde pak usnul. Jenže řekněte sám, no co jinýho se dalo dělat? Nic, já to chápu. Všem se to jaksi vymklo z ruky, že? Ten a ten je básník a to se hned rozkřikne. A znáte lidi, každý hned po něm něco chce. Uklízečka se rozváděla, tak přišla, abych jí sepsal, tu žádost. No, prosím. Jeden tam sbíral ty, jak se to řekne... Motýly? Známky? Špačky z cigaret? Zkrátka podpisy slavných lidí. Aha, tak jste to podepisoval sám. To až potom. Ze začátku jsem scháněl adresy a chodil a prosil. No ne, že se vám chtělo. Proč? Já byl rád. Rozumíte mi, že lidi sem tam potřebovali něco, co jsem pro ně mohl udělat jen já. Jednou jsem přitom promok na kůži. A chudák děda. Jo, stát se básníkem. Jako bych slyšel svýho tátu. Ty nesmíš být ten poslední, ale taky pozor, aby ses nevyšplhnul moc na světlo. A máš od lidí, od těch starých chloupežníků, na do smrti pokoj. Já tedy uznávám, nezní to zrovna libozvučně, ale ruku na srdce. Neměl pravdu. A jednou vám za mnou přišel ten, jak se jmenoval, s tou hořčicí. Aha, Jabůrek. No a povídá... Druhu básníku, já jsem vás přišel o něco požádat, jestli byste nám teda v internátě udělal takovou, jak se říká, besedu jako o sobě a o svým
to díle. Rozumí se, že toho poděbaného Jabůrka to nemohlo zajímat. Kdo ví, co v tom bylo. Řekli nám, že když nebude mít činnost kulturní ten kroužek, jo, tak že nesmíme hrát ping-pong. Možná, že tak, možná, že trochu jinak, no prosím. Ale hlavní věc, besedu uspořádali. A jak mi to ten dědek líčil, já náramně lituju, že jsem nebyl přitom. Připravoval jsem si to kolik nocí. Životopis jsem uměl nazpaměť a taky pár básní, co jsem jako napsal. Chtěl jsem začít, narodil jsem se na přelomu věků. V jižních Čechách, já vím. No a pak zarecitovat tu daktylotrochejskou. Jak? Reflexivně lirickou. Miluji soumrak v zarudlých mlhách. No tak dobře, dobře. Chtěl začít. Chtěl, jenže nezačal. Protože jak jsem tam najednou stál a proti mě ta horda kluků. Co tam šli kvůli pingpongu? V tu ránu ne a ne si vzpomenout, jak to začíná. Víte, to... Narodil jsem se... To, ano. Úplně vám vidím toho dětka, jak tam chudinka stojí a nic. Poliká na prázdno a Řicpic máchá rukama. Ach jo. Jednou jsem čet, jak léčí blázny smíchem, no. Vážně, naženou je do sálu, pustí jim desku, na který se někdo řechtá. Ty blahoslavený prej se začnou taky pochechtávat. No a potom čím dál, tím víc. Až se nakonec smíchy válí po zemi. No a tak nějak jsem si představoval, že to asi vypadalo při té besedě. Pořád jsem jenom slyšel, jak někdo křičí. Tak soudruzi, klid. Nevím, jak dlouho to trvalo. Nevnímal jsem nic, jen ten hlas. Klid, soudruzi. Jo, určitě, když je tam naženou z donucení. Ale najednou vám vůbec nevím, co mě to napadlo. Najednou jsem vykřik 5x7 a ukázal jsem na jednoho z nich. No nazdar. 35. Naráz bylo ticho. A já zas 6x5. 30. 9x9. 81. Nešťastná generace kvůli pingpongu. A když jsem tak střílel ty čísla, najednou vám mi to připomnělo, jak jsem vždycky zkoušel svýho Járu. Syna. Vidíte? To je on. Dědeček zašarmoval prstem na pomník. Teprve teď jsem si všiml, že ten Jaroslav Kůrka, co tam leží, umřel, když mu bylo, počkejte, kolik vlastně? A taky se mi vybavilo to první slovo. 17? Narodil jsem se na přelomu věku. Nebo 15? V jihočeské samotě. No, tak nějak. Ale jak jsem tak odříkával ty naučený slova, víte, čím dál tím víc mě to nutilo, abych jim začal vyprávět svůj vlastní životopis. Slyšíte? Nápad, co? Protože člověk by kolikrát, no, jenže nikdo ho neposlouchá. Jak to a co já? No, je spěch, já vím, každý má svých starostí dost. Ale přece by člověk někdy rád, kdyby... A tak vám to ten starý blázen smotal všecko dohromady. Kurka nebo Kurka, toho básníka klidně oženil se svou vlastní ženou. A umřela mi, vidíte, při porodu. Nejdřív jim namluvil, že má 4 děti a pak mu zase luplo v bedně a řekl, že je otcem jedinýho syna. A toho vlastně zase nemá, protože se utopil. Když mu bylo tolik, co je teď jen. No, řeknu vám, kapitální zmatek. V tom se prostě nedalo vyznat. Naštěstí taky se o to nikdo nesnažil. A nakonec, když mi tak poslouchali, jsem zarecitoval svou báseň Almužna a řekl jsem, je nedůstojné číšníka přijímat z propitné. A ti to ten večer zvadlo. Děkuji soudruhu básníkovi. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Jenže následky, vážení. Následky to mělo strašlivý.
Den na to řádil Eman jako černá ruka. Slyšeli jste, co tam včera kecal? Co je mu potom, jestli já dostanu tu zer? Moc si troufá. Eman totiž tyhle řeči nemůže ani slyšet. Hned má po humoru. Vždycky si moc dobře hlídám, aby některý familiární zákazník nezabrousil na to citlivý pole, když si Eman, teda ten holič, chystá na mě břitvu. To je každej moc chytrej. Ať to jde dělat sám za těch pár stovek. To teda ne. Jedním slovem zuřil a nebyl kutišen. A já mu to osolím. Ten bude teda mrkat. Mám na něj takový for, že z té básnický ulity vyleze jako hlemeš. To ovšem trochu vystrašilo i pana Poštolku. Neblbni, Emane, co chceš dělat? Vy pořád kecáte, že si z něj utahujem. On si utahuje z nás. Jak to, prosím No tě? jak, je pan básník, všecko si může dovolit. Vy tady za něj dřete kůži a neřeknete ani B. No já bych myslel, že tehdy už to s tou kůží nebylo tak strašný, protože, jak říkal táta, Lidi si zvyknou i na šibenici. A časem se i blbej něco přiučí. Tak, ale pardon, už zase bych začal filozofovat. Vás asi bude nejspíš zajímat ta lumpárna, co Eman chystal, že jo? Hned se k tomu dostanu. Jen co najdu. A děda zas lovil po kapsách? Tady. To. Ale vytáhl jen malinký cancourek, jako je výstřižek z novin. Snad je to ono. Jo. Příští týden se koná v Benátkách Národní kongres básníků. Za Československo se zúčastní básník Josef Kůrka. Já jsem si tenkrát myslel, že tento, ale jak bych řekl, ve skutečnosti... Krátka žádnej kongres se nekonal. Ten výstřižek si dal Eman, pomyslete si, natisknout u známýho typografa. No za tomu musel teda dát nejméně flašku rumu, protože to víte, to se hlídá. A druhý den s tím vletěl rovnou do kanceláře. Gratuluju, mistře, gratuluju. Hned bych chtěl být na vašem místě. Dovedete si představit, jak ve mně hrklo, když jsem si to přečetl. Všecko si dovedu představit dál. Říkal jsem si, no přece nemůžeš jen tak do Itálie. To bych prosil. Ale zůstat, rozumíte mi, a chodit do práce, to jsem taky nemohl, protože... By to prasklo, já vím dál. Právě, byl jsem jak v pasti, ale nebyl čas. Hned jsem se musel rozhodnout, jenže jak? A teď možná čekáte, že řeknu, tím se náš dědeček prozradil. Jo. Ani nápad. Starýho pána jen tak nedoběhli. Napadlo mi, co by asi udělal ten pravej Kůrka. Tak jsem se sebral a utíkám k vedoucímu. A safra. Povídá náš táta. Do Itálie? Samo sebou, dáme vám dovolenou. Básnici musíme podporovat, že ano. Tak děda rychle zbalil svých 5 švestek a vypadl z podniku jak lasička. Můžete si pomyslet, co se tam asi dělo. Tohle si fakt, Emane, vypiješ. Už toho mám dost. Slečna Mája sjela Emana jaka líka. A přitom nikdo, ani já nevěděl, co vlastně budu dělat. A to je fuk. A řekl bych, že si přisolil i ten opatrník, pan Poštolka. To, co si Emane vyved, je prostě hnusný. Promiň. Jen Albína, to se ví, nic toho nechápala. Co se vlastně tak rozčilujete? A možná dal bych za to krk, že řekla... Abyste věděli, jste vedle jak ta jedle. Já už ho náhodou delší dobu pozoruju, jo? A tvrdím vám, že je to ten pravej Kůrka, co píše ty básně. To chcete, Albína. Je to on, povídám. A teď jede do Benátek. Tak když si vezme něco do palice, nehne s ní ani logický argument slečny Máji. Kdyby to byl ten pravej Kůrka, tak právě nepojede do Benátek. A proč by nejel? Hlavička, co? Pro Krista pána, teď tam žádný kongres není. Myslíte, že to pochopila? A stejně je to on. Já, to se ví, jsem nikam nejel, ale už jsem měl plán, jak to všecko provedu. Prosím, můžete věřit, nemusíte. Říkám jen, co jsem slyšel. Ten děda vám si nakoupil na 7 dní zásoby, jo? Makarony a kečup. Uvažte laskavě, na 7 dní a zavonačil všecko tak, aby nemusel vyjít z domu. Tak, a právě přitom jsem sehnal ty věcičky, jako dárky, víte? A hele... To jsem šel jednou, jak se to řekne, do trafiky. Dědeček začal sáhodlouze vykládat, co, kdy a jak, ale já myslel na jinou věc. Že ta tuška s nahotinkama byla vlastně původně, no ano, pro pana Poštolku. To by přišlo do pravých rukou. No jo, a cigarety? Ty asi měla dostat Mája. Vlastně taky je dostane, proč ne? Mrknul jsem na hodinky, bylo 1:30. K ruci už by to mohl děda zkrátit. No a dál. Řekl jsem domovnici, že jedu
pryč, víte? Kdyby se někdo ptal a listonožce, no, ačkoliv už léta dopisy nedostávám. Slovem, abych vás dlouho nenapínal, narafičil po sobě prvotřídní falešnou stopu. Považte jen, že přines domů i kytky ze hřbitova, ten nápad, jo? A dal je k sousedům, aby mu je zalejvali, no. No je to tak? Je. A pak jsem zamknul v bytě a stáhl jsem rolety. 7 dní vám seděl doma, nevytáhl paty a těšil se, jak malej na tu slávu, až se vrátí z Benátek. No, prosím, připouštím, je to pitomina, ale upřímně, napadlo by vás to? Musel jsem všechno, jak se patří, naštudovat, jak to tam vypadá a taky trošku italsky. Počkejte, vzpomenu si. Slyšíte, na všecko pamatoval. Kufr si polepil obrázkama. Amore mio. Ze starých bedekrů vystříhal fotky Itálie. Italia e bella e grande. A na mapě načmáral hvězdičky, kde jako stanul vlastní nohou. Piede, noha, mágn, žaludek. Zkrátka proštudoval to blázen bláznivá všecko tak poctivě, že věděl z té cesty určitě víc, než by věděl ten skutečný Kůrka, kdyby tam skutečně byl. Jenže právě... Poctivost je fešanda, Řekl by táta. ale nic dobrýho z ní nekouká. Poslední den, kdy už jsem se měl vrátit, blesklo mi hlavou. A co jestli zatím v Itálii vypukla revoluce? Nebo jen třeba stávka konduktorů. A já bych to nevěděl, že jo? Tak jsem šel a docela potichoučku jsem zapnul rádio. Ano, ano. A to byla, mojí milí, pro starého pána osudná chvíle, protože teď, račte natáhnout ouška, rádio suše oznamovalo. Básnik Jozef Kůrka, nedávno poctený cenou Večernej Prahy za sbírku Procházky kampou, dnes vo včasných raných hodinách náhle zomrel. Ano, vážně, slyšeli jste správně? Dnes vo včasných raných hodinách Teď pozor. náhle zomrel. Až mytec. Jo, to byl, pane Škrt, přes dědečkovi plány. Místo slavního uvítání slavnej funus. Starý pán hezkou chvíli mlčel a potom zas tak vzdych jako na začátku. Zrovna teď před půl hodinou jsem mu byl na pohřbu. Nechtěl jsem tedy dědečka rušit v tom rozpoložení, to jistě chápete, ale přece jen jsem si říkal, mohl by trošku přidat. Kdybyste věděl, jak já jsem se namáhal, až se mi vařila hlava, abych něco vymyslel. Vařila hlava. Jenže co se dá, prosím vás, vymyslet, když někdo náhle zemře? No uznejte, no. Protože jak toho básníka šoupli jednou do jámy, tím taky s konečnou platností zlikvidovali ten jeho básnický chlíveček, no ne? Tak není divu, že byl děda najednou tak dokonale vedle. A i kdyby se mu vařila hlava, jak s prominutím novoročnímu kanci, no tak kde pak? No vymyslet nemohl nic. Nic, jenom 2 možnosti, stejně strašný. Jasně, ad 1, ciankály, ad 2, cupity dupity zpátky do chlívečku pro účetní. A tak jsem ten básnický kabát pověsil zase do skříně a vzal jsem si ty starý brejle. Vidíte, ještě jsou rozbitý. A zase pauza. A ačkoliv jsem už byl pomalu jako na trní, musel jsem si vám ještě představit, co se asi ten den dělo u nich v kanceláři. Tedy mohlo to začít nejspíš, no jako vždycky Emanem. Lidi, Ježišmarja, četli jste Večerník? No, nečetli samozřejmě. Vy jste 100 let za opicema, koukněte. A dal jim přečíst, to náhle zomrel. No, prosím, tak, a co teď? No to je průser. A když jsem si vám představil, co to asi vyvolalo, na jen to račte domyslet. Musel jsem se na mou duši otočit, aby dědeček neviděl, jak se řechtá. Ty bys, Emane, zasloužil takovejch pár pohlavků. Mysleli totiž, no víte co, ne? Fakt, Emane, co je moc, to je moc. No ovšem, že si dal Eman, no ano, ten Večerník taky extra natisk. Vám to si přeskočilo, to není žádná pravda. Vznik z toho teda, řekl bych, docela povedenej galimatiáš. No já nevím, proč tak ale Ale korunu všemu nasadila Albína. Já jsem to věděla, že to je on. Chudinka malej. A popadla klobouk pana poštolky, ten propíchnutej tágem. Dávaj na věnec. No,
Kdo může vědět, jak by se to bylo ještě zamotalo a co by si ještě všechno řekli. Jenže právě v tom největším zmatku se z čista jasna otevřely dveře. Je to tak? Ano. A v těch dveřích stál kdo? Já. Živej. Napůl. Bez karafiátu v tom 50letým fráčku, brejle svázaný provázkem. Koukali na mě. Bylo ticho. Neřekl jsem nic, sedl jsem si k práci, jako jsem to dělával na začátku. Pan Poštolka, jak ho znám, by se byl nejradši zdejchnul. No ale co naplat, byl jednou hlavním účetním a tak bylo jaksi na něm, aby teď zasáhl. No, podívejte, pane Kůrka, nesmíte si to tak brát, že jo? Ale já mlčel. Pan Poštolka asi pomrkával kolem, všichni jen krčili rameny. Nakonec vlastně se ani tak moc nestalo. Snažil se zachránit situaci. Protože my stejně všichni věděli. Víte, děvčata, že nejste ten básník. Prásk. Můžete si pomyslet, jak to s dědečkem zalomcovalo? Věděli to. Celou dobu to věděli. Všechno to byl vtip, jejich úcta, důvěra, vděk. Najednou se vám celá ta zrezavělá mašina rozklepala a měl jsem pocit, že kdybych do něj šťouchnul prstem, zbyla by z něj jen hromádka popela. Já, hlupák, vysedával po nocích a dřel jsem se jako mezek. A zlatý pane, taková komedie, já jsem byl šašek a obecenstvo se válelo smíchy. Pauza. Hodiny utíkaly. No a co se stalo dál? Dál, no, to je vlastně všecko. Zase tam chodím, mlčím, potím se, když je to ticho. Teď to je sice pravda, sem tam někdo na mě promluví. Asi Mája. Proč se pořád mračíte? Zapomeňte na to. Ale já jim nevěřím. Dávám si pozor na lidi. A dobře děláte, kde pak lidi? No, dědečku, tak jsme si pěkně popovídali, ne? No a teď já už budu muset jít. Počkejte, ještě maličkost. Dnes ráno, když jsem šel do práce, tak ten s tou hořčicí, ten učedník... Jabůrek. Jo, stál tam, jako by na mě čekal a přišel ke mně a povídá... Soudruhu, básníku, tady jsem něco... Myslel jsem, kdybyste se na to třeba chtěl podívat. A podal mi... Kam já... tuhle. Takovou podivnou věc. Starý pán sáhl zase do jedné kapsy, až jsem se divil, co všechno sebou tahá, ale byl to jen sešit. Docela normální sešit v černých deskách. Tak bych si vás dovolil požádat, ale nechci prosím zdržovat to. Abyste mi laskavě řekl, co myslíte, že to je? Servíroval to najednou tak důležitě skoro, jako by všecko, co mi předtím vykládal, byla jen nějaká předehra k tomu sešitu, nebo co? Já bych totiž rád věděl, moc rád bych věděl... No co ještě? Jestli tohle je taky vtip. Pane Bože. A nebo jestli ten kluk, jestli snad to myslí, rozumíte mi? Mrknul jsem na tu věc, stálo tam napsáno Fráňa, Jabůrek, básně. Pánové, nevím tedy, proč dětkovi na tom tak náramně záleželo, ale jak jsem to taky měl poznat, no fakt. Jestli si veršotepec dělá z lidí srandu, prej někdy nepoznají ani profesoři. Třeba tady. No, nalistoval v tom nějakou stránku. Večerní cesta. A nic lepšího mu nenapadlo, než začít mi tam recitovat uprostřed žáno háje neboštíků. Zelenaly se větve stromů a prudce voněly, když jsem šel včera večer domů, můj zlatovlasý příteli. Jak jsem měl, prosím vás, poznat, jestli to ten kluk myslí vážně? A nakonec je to jedno, ne? Připadal jsem si jak král králů. Oči mi hořely, když jsem šel včera z volejbalu, můj zlatovlasý příteli. A byl by mi tam možná deklamoval celou hodinu. Ovšem, já už na to neměl nervy, řekl jsem mu, milej pane, já nevím, jak to myslel, no, nevím. Nevíte? Nevím.
Ale A kdybyste... kde pak? No, já to nepoznám a taky... Nezlobte se, ale já už musím jít, že jo. To je ale škoda. No, tak s Bohem. Ale děda jako by mě už zase nebral na vědomí, jen fůněl a polikal a ruce mu visely jako 2 jitrnice. Škoda, že nevíte, jestli ten učedník to Jášku, vážně, dědo, nebo... s Bohem. Nic. No tak jsem se sebral a šel. Už jsem měl fakticky naspěch. Sice jsem dorazil ještě včas, ale co byste tomu řekli? Slečna Mája už čekala. Co? Klenot, že jo? Chvíli jsme se jen tak toulali po ulicích, v parku to všecko vonělo, no a pak jsme zašli do expresu na večeři. Račte mi vybráno, prosím. Dali jsme si biftek a 2 deci a potom další 2 deci. Mája kouřila Lucky Strike a bylo to krásný, no. Krásný, ačkoliv to musím přiznat, u 2 koní mají lepší biftek.